Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem pořadu Studia Beta Svobodného rádia je pan Josef Skála. Nemusím ho představovat, všichni ho známe. Protože ten minulý pořad jsem musel odříci z důvodu mého onemocnění, tak jsem okamžitě Pepovi zavolal, abychom to nahradili. Takže je tady dnes a já ho tady vítám. Pěkný dobrý večer, Josefe. Hezký večer tobě i skvělému publiku Svobodného rádia a jsem rád, že se spolu znovu byť takto na dálku slyšíme. Jenom musím upozornit naše posluchače, že sotva jsem se dostal z té nemoci já, tak to postihl další naše dva členy. Tak jeden člen ten to vykrývá, tak ten není slyšet, ale ten druhý je Ivan Votava ze studia Kalich, takže ten teďka je na tom stejně, jako jsem byl já, takže tam bude Martin dávat jeho reprízy. Takže to je jenom na úvod. Pepo, prosím tebe, v první řadě, co si myslíš o tom, že kdyby se staly takové průšvihy, jako se stávají členům této vlády, včetně premiéra Fialy, všude jinde na světě v demokratické společnosti, tak už by museli dávno a dávno odstoupit. Tam se odstupuje pro mnohem menší prohřešky a pro pouhá podezření. A tady nic. Jak na to koukáš? Já jsem se teďka strašlivě divil, jak ustál pan Jurečka to fopa při tom střílení. Divil jsem se, jak ustál pan Fiala to svoje opomenutí nějakého milionu někde tamhle v tom. Pan Rakušan, ten vyhazuje na běžícím pásu všechny schopné policejní úředníky, kteří chtějí svoji práci dělat poctivě. No, kam tohle to všechno povede? Tak se tě ptám, co na to všechno říkáš. Tak, Vladimíre, někdo musí mít velmi silný motiv, aby držel u moci nejneschopnější a nejgrotesknější vládu v celých našich dějinách. Ano. Mám na mysli tedy dějinách republiky. A nebude těžké dopátrat, kam asi ta stopa vede. Někdo potřebuje, někdo ze zahraničí, tuším je odkud, posluchači jste ví, koho mám na mysli, někdo prostě potřebuje, abychom tuto zemi zadlužili, tedy ne my, ale ti, co nám poroučení z moci úřední, aby deindustrializovali v podstatě, jak se dneska modně říká, aby dovedli i české potravinářství, zemědělství a tak dále do krize, z níž se bude velmi obtížně dostávat. Abychom prostě se stali ještě podstatně nesvéprávnějším a bezbranějším vazalem, prostě krmelcem, dojnou krávou někoho ze zahraničí, no tak ty mocnosti leží západním směrem od nás, víme o co jde. A ta hlavní zachází velice podobným způsobem i se západoevropskými zeměmi, s celou Evropou, sjednocenou v NATO a v Evropské unii. No a protože ti silnější na tomto hřišti v Německu, Francii a jinde potřebují mít ještě jaksi zásobárnu na to, kam vyvážet vlastní problémy, no tak jsme vystaveni těmto tlakům ze dvou stran a jsem hluboce přesvědčen o tom, že ti zákulisní hráči, kteří fakticky dirigují dění v České republice, mají dost nástrojů na to, aby udrželi u moci i tak neuvěřitelně legrační a zároveň nebezpečné prostě postavy, které nám vládnou. Je na to strašlivý pohled, ale je to tak. No a druhá příčina samozřejmě spočívá v tom, že se sérií velmi podivných triků a intrik podařilo dosáhnout vzniku té pěti demolice a jaksi toho, že mají v parlamentě většinu. No a žel na opoziční scéně místo, aby se směřovalo k podstatně efektivnějšímu sjednocení a řekl bych přečíslení těchto zoufalců, kteří nám vládnou, tak se ta opoziční scéna, dvojnásob teda ta mimo parlamentní, tříští ještě víc, stává se jakýmsi dvorkem, na kterém se kohouti mezi sebou jaksi perou a chtějí ukázat, kdo z nich je lepší a chytřejší a nevím jaký.
Takže ty naděje, které tu byly počínaje demonstracemi na Václavském náměstí od září roku 2022, kdy to vypadalo, že naplnili jsme Václavské náměstí a jdeme dál, spojíme ty síly odporu a tak dále, tak bohužel dneska vzájemný poměr mezi těmi silami je mnohem horší, než byl tehdy. A to je, žel, velice smutné zjištění. Já to říkám pořád a kladu veřejně kladu otázky, protože všichni tito lidé z té alternativy volají po spojování, ale já chci slyšet jednu zásadní otázku, a to od všech těchto mimoparlamentních stran, zprava doleva, zleva, ze zhora dolů, to úplně jedno, jakým způsobem si představují ono spojování těch alternativních opozičních stran. Ty technikálie by mě zajímaly. Jak si to představují? Protože to nikdy nikdo neřekl. Já to vidím naprosto jasně. Tak, jak se to děje ve státech, kde ty lidi jsou odpovědní. Nemá smysl tříštit hlasy malými stranami, tak to dáme jedné, kterou vezmeme, té největší, nejsilnější, kterou vezmeme za svojí a tu podpoříme. Ale tady já nevím, Pepo, proč jste ani jeden z těch z opozičních vůdců nebo vůdkyň ani jeden neřekne, jakým způsobem se chtějí spojovat. Vladimíre, já myslím, že v mém případě to takto stavět nelze. O mně je notoricky známo, a říkám to 2-3 roky, hlasitě všude, že si myslím, že znám takový koncept a myslím si, že by měl být přijatelný pro každého, kdo to myslí vážně. Zkusím ho shrnout velice stručně. Nemá cenu se snažit o to, aby kterákoliv z parlamentních stran, a to možná se spolu ne zcela shodneme a to nevadí, stala, řekl bych, tím subjektem, který podpoří i veškerá mimoparlamentní opozice. Tak to prostě v životě nechodí. A já respektuji, že například SPD má svůj elektorát, svoji voličskou základnu a ty víš, že já nikdy jsem nepřistoupil na zlovolné a zlolajné keci na adresu prostě SPD. A chápu, že SPD půjde do těch voleb jako samostatný suverénní subjekt a já přeju prostě výsledek, který by odpovídal jejich představám a tak dále. A pak tu máš tříšť mimo parlamentních subjektů, kolektivů, jednotlivců, roztodivných hnutí, spolků a tak dále. A teď to, o čem budu hovořit, teď se týká této množiny. Tady já osobně razím, ale zatím bohužel marně, řekl bych, koncepci naprosto rovnoprávného partnerství mezi různě velikými i různě, řekl bych, politicky a světonázorově zakořeněnými subjekty. Kolektivy i jednotlivci. A jako člen strany, která má stále téměř 20 000 členů, rozhodně tím nechci říci, že protože my máme tolik členů a máme jakousi strukturu napříč celou zemí a tak dále, takže snad z toho plyne, že když někdo jiný bude mít 200 členů, tak my musíme mít, já nevím, kolikrát větší slovo nějak za kulatým stolem, kde se bude rozhodovat. Nikoli. Musí to být rovnoprávné partnerství, kde se všichni na něčem dohodneme nebo nedohodneme. A tam by měly platit docela takové jednoduché zásady. Neveďme včerejší války. Neveďme války na témata, které za nimi se zavřela voda. Pokud budeme chtít ještě dnes si jako dávat do zubů v arenách, které jak si tu byly před lety a před desítkami let, tak se nedostaneme nikam. Čím víc uvízneme v těchto válkách, tím spíš prohrajeme v boji o budoucnost. Za druhé, nepokoušejme se jeden druhého předělávat. To přeci není tak, že já jsem marxista, on je, já nevím, abstraktní humanista, nebo je prostě vysoce nábožensky založený člověk. Já to hluboce respektuji. Já nemám nejmenší důvod ho předělat, ať on laskavě se řídí tím též. Za další, a to je velký kámen úrazu, neskoušejme kdokoliv z nás se stavět do role kvočny, která ty ostatní pod sebe jako schrne jako nějaká kuřátka a tady budou poslouchat. Tak to prostě nikdy dobře nedopadne. No a hledejme programové, řekl bych, priority, které dnes není tak těžké, jak si definovat. Přeci já věřím, že mimořádně široké dneska spektrum té mimoparlamentní opozice se dokáže shodnout na tom,
že za žádnou cenu nelze dopustit zatažení České republiky do válek vedených ve finále mezi jadernými mocnostmi. Změnit nás živý štít takové šílené politiky. Za druhé, že prostě chceme prosazovat to, o čem je demokracie doopravdy. Za třetí, že přeci se spojíme v nulové toleranci ke každé formě historické i současné fašismu, nacismu, rasismu a všech těchto prostě šílených plánů a zvrhlostí. No a že snad místo stagnace, úpadku a propadání se naší země i spousty firem a domácností do dluhové oprátky, jejichž následky mohou být tragické, no tak chceme znovu dosáhnout smysluplného svébytného rozvoje této země. A mohl bych jmenovat, dobře, pátý, řekněme, pilíř, chceme uhájit svobodu projevu, svobodu vědeckého bádání a tak dále. Normy, které jsou zakotveny v ústavě, v listině základních práv a svobod a v evropské legislativě i v jiných mezinárodních, řekl bych, dokumentech, které jsou závazné pro Českou republiku a dneska se po nich dupe. A i celé to Václavské náměstí přeci bylo jednoznačně pro tohle všechno. No ale bohužel, když se z toho má vytvořit blok politických sil, který bude, bude mít mnoho barev uvnitř, ale dokáže se spojit, sjednotit v tom rozhodujícím, tak v tu chvíli volby dopadnou jinak. Ty strany, které opoziční už v parlamentu jsou, k ním přibude, získají, předpokládám, ještě víc hlasů, a k ním přibude ještě jeden velmi silný subjekt, který může dostat také, já jsem hluboce přesvědčen, že když to takto postavíme, tak může mít dvojciferný výsledek ve volbách, v procentech. A samozřejmě, že jedině takto, a už nebudu zdržovat, postavili se takto, a já jsem si to ověřoval v praxi, no tak součástí i těch kandidátek mohou být desítky osobností s naprosto špičkovým příběhem vědců, lékařů, já nevím, vysokoškolských pedagogů, ale samozřejmě i špičkových dělníků, zemědělců a tak dále. A v tu chvíli kontrast mezi tím, co nám vládne tady a tím, co by přišlo s tímto novým subjektem, bude zdrcující v náš prospěch. A znovu říkám, to není útok na SPD a řekněme, že to je jistá polemika i s ANO, dobře, ale není to útok na to ANO. Je to snaha přečíslit síly, které v naší zemi prostě zaclánějí a jsou viníky strašlivého úpadku této naší republiky. Takhle to vidím já. Bohužel v praxi se to daří, téměř se to nedaří vůbec, teda, no, je to škoda. Ano, já s tebou naprosto souhlasím v každém slově, který jsi pronesl. Takhle by se ta opozice měla spojovat. Souhlasím i s tím, že SPD si samu vybere relevantního partnera, jako byla třeba Trikolora, a bude to na jednání s těmi, a oni jednají, já vím, že jednají s různými subjekty, ale před volbami v roce 2021 to jednání nedopadlo dobře s nikým. A na čem to ztroskotalo, a to je moje otázka k tobě, Pepo. Ztroskotalo to na všechno, všechna tato jednání, dohody, teze, to všechno všichni brali. Ale ztroskotalo to na sestavování a pořadí na kandidátkách. Protože těch subjektů, které se tady rojí jako houby po deště a vyrůstají nové a nové subjekty, které si říkají vlastenecké, tak těch je strašně moc. A je zcela evidentní, že ne všichni ti vůdcové těchto stran a hnutí se dostanou v této společné, řekl bych, alternativní kandidátce na volitelná místa. Protože i když je dvojciferný výsledek v celku, tak volitelná místa jsou maximálně tam, kde je hodně velký úspěch, 3-4 místa, nebo pořadí, první jednička, až trojka, čtyřka, tam někde taky jenom jeden. A tady já svidím ten kámen toho úrazu, protože všichni se chtějí dostat na ta volitelná místa. Na tom to vždycky ta jednání ztroskotala. Nebojíš se toho, že to tak dopadne taky? No tak zatím to tak výrazně se rýsuje, nemá cenu si namlouvat, že je to jinak. A já i na to mám, Vladimíre, naprosto jednoznačnou odpověď a
držím se toho, co teď řeknu, důsledně, konzistentně a budu se toho držet i do budoucna. Možná i s výhodou faktu, že mi letos bude 72 let a jako můj život nestojí a nepadá s tím, jestli někde budu zvolen do nějaké funkce poslance nebo čehokoliv podobného. Já osobně jsem názoru, že takto rovnoprávné partnerství by svoje kandidátky mohlo sestavovat buď, teď se někteří leknou, podle abecedy, normálně podle abecedy. Já začínám na S, no tak moje příjmení tak by byl někde vzadu, pokud tam vůbec budu. Mně je to úplně jedno. A nebo, slyšel jsem i takový námět, který si myslím není špatný, někde v reprezentativních alternativních médiích typu, já nevím, Parlamentních listů, nebo třeba v několika takových médiích, i na některých možná stanicích, by se uspořádala jakási anketa, jakési lidové hlasování, kde by se seřadili všichni kandidáti abecedně a tam by lidé mohli rozhodnout, komu dají přednost. No a takto by se docela objektivně verifikovalo, kdo má být druhý a kdo má být sedmý a kdo dvanáctý a kdo dvacátý. Já bych se bez nejmenšího problému zapojil do takové práce a pokud voliči, angažovaní lidé rozhodnou, že tam nemám být vůbec, tak tam nebudu. Pokud tam mám být na druhém místě, tak budu na druhém místě. Pokud mám být na 20. místě, budu na 20. A k tomu ještě dodávám jinou věc. Já vůbec nepodmiňuji práci na, řekl bych, vzniku takového rovnoprávného partnerství a tedy širokého efektivního politického bloku, kromě těch, které už existují, tím, že já někde musím figurovat. Já, to vůbec není podmínka. Já budu kdekoliv figurovat jedině za předpokladu, že mě ti ostatní partneři výrazně většinově přesvědčí, že někde mám figurovat. Jinak já sám tu otázku vůbec nebudu nastolovat. Já si myslím, že s tímto, řekl bych, s touto vstupenkou do diskuze se ta diskuze dá zvládnout poměrně hravě, pokud si ji osvojíme všichni. Tak a teď si Pepo udeřil hřebíček na hlavičku a v podstatě si mi nastolil další připravenou otázku. Mně se lidé taky ptají v mailech, SMS-kách, ale někteří i volají, proč Josef Skála jako jeden z nejvýraznějších osobností KSČM nikde nefiguruje. Nefiguruje ve vedení strany. Nefiguruje na kandidátní listině. V současné době se udělal jakýsi pro mě velmi, velmi podivný spolek pro evropské volby, který, a tak to vidím já, jako nikdy jsem nebyl ve straně, tak vidím jako ústup z vlastní hrdosti, že do evropských voleb nejde KSČM jako KSČM, ale že si udělali nějaký stačilo, nebo jak se to jmenuje, naprosto nic neříkající a podle mého názoru i dokonce i nešťastný název, kam se nacpou, a to je ten problém, a moje otázka, tam se nacpou lidi, kteří s myšlenkami KSČM, s myšlenkami vlastenectví, koketují pár dní nebo pár měsíců, předtím se nijak neprojevovali a tito lidé v tomto společenství nešťastném zaujímají výraznější místa a chybí tam taková jména, jako je třeba Josef Skála úplně. Já to nechápu a nechápou to naši posluchači, kteří se mě na to takhle ptají. Dostávám tu otázku často a neodpovídá se mi na ní snadno, protože musím se vejít do uličky mezi Skylou a Charybdou, tedy mezi tím, co mám na srdci a tím, že jsem členem komunistické strany více než půl století a to poslední, čeho bych se chtěl dopustit, je, že bych ji jakkoliv jaksi ublížil nebo nepomohl, nebo já nevím, jaká slova ještě použít. Já jsem tu před chvilkou vysvětlil svůj, shrnul tedy znovu svůj vlastní přístup k tomu, jak tu mimoparlamentní opozici sjednocovat. Navrhl jsem ho i svojí vlastní straně. V diskuzích a rozhodování uvnitř té strany zvítězilo pojetí, které vyústilo ve vznik toho seskupení Stačilo. Rozdíl mezi mým pohledem na to a tím seskupením Stačilo je očividný
A já osobně si zachovám svůj názor, nikde ho agresivně prostě nebudu jim konfrontovat, stranu, jejímž jsem členem. Nicméně, jak si nepovažuji za, řekl bych, vhodné se pokoušet to nějak jako slepit dohromady. To je poměrně, není to komfortní, ale dokonce si nejsem jist, že by o to stáli i lidé, kteří jak si tomu se skupení nebo uskupení stačilo nějak velí, když to tak řeknu, nebo mají v něm rozhodující slovo. Takže jsem poodstoupil stranou a nebudu tomu škodit, pomohu tomu v míře někde, kde tomu pomoci mohu, ale necítím se prostě subjektivně stotožněn s tímto pojetím. Snad to říkám dostatečně decentně a nekonfliktně a doufám, že mě někdo nebude vykládat, že jsem snad ublížil straně, do níž patřím přes půl století. To rozhodně není mým cílem. Že to nikdo nehotově ani, aspoň z mé strany nikdo ani neuvažuje, protože tě znám, ale na druhou stranu to nechápu. Nechápu to, mně to připadá, jako kdyby tady byl světově uznávaný sprintér typu Usaina Bolta a ten trenér, který sestavuje štafetu 4x100 metrů, by ho nechal sedět na lavici a místo něj tam dal nějakého člověka, který běhá tu stovku za 10 nebo 10-2. Já Vladimíre navážu, když dovolíš. Kdybych měl šanci dotáhnout projekt, který razím přes 2 roky, tak a nabízel jsem to v partnerství a tak dále, že bychom do toho šli, tak pochopitelně na té kandidáce by nebyli zdaleka jen členové komunistické strany, to chci zdůraznit, protože předchozí vedení strany dovedlo prostě tam, kde je, a pokud by kandidovala sama do Evropského parlamentu, tak žel ta šance na úspěch by nebyla nadpoloviční, to říkám zcela otevřeně. Velice nerad, ale nemá cenu si lhát do kapsy. A v tom se i shodujeme s některými dalšími z mých kolegů. Ale já osobně bych to pojal právě jako rovnoprávné partnerství, které by nemohlo a způsobem, který by vyloučil jakékoliv dojmy, že se snad jedná o nějaké, jako teď to řeknu hloupě, asi KSČM plus, jo. Já bych to prostě pojal jako naprosto nový nezávislý subjekt, v němž by příslušnost či nepříslušnost té či oné politické straně či hnutí figurovala výlučně u jména konkrétního kandidáta. A mám ověřeno, a nechci teď zacházet do detailů, že v takovém případě by na naší kandidáce, na té společné kandidáce, figurovalo 21 špičkových odborníků s příběhem, který by lidi oslovil. Mnozí z nich jsou vynikající vědci, vysokoškolští pedagogové, odborníci v zemědělství, průmyslu a tak dále. Ti všichni, s většinou z nich si tykám, jsme velmi blízcí kolegové, dokážeme spolupracovat velmi produktivně. Jsou účastníky akcí, které já pořádám v Institutu České levice nebo jinde, prostě ty znáš některé ty akce, třeba naše odborné semináře litoměřické a tak dále. Ty víš, že se tam střídají prostě jména velmi, velmi jako zajímavých lidí. No a tak to prostě by ta kandidátka byla sestavena a byl by z toho úplně jiný dojem, než jak je to teďko, a já se fakt už nebudu dál tím jako v tom babrat, aby to nevyznělo nějak, že někomu něco nepřeju, nebo že já nevím, to bych nerad prostě. Ale ptáš se mě na to, čili ten rozdíl by byl, ponechme stranu, jaké místo by tam zaujímal Josef Skála. Především by tam byly početné, velmi zajímavé osobnosti, které by nabízely gigantický kontrast proti kandidátkám partají, které se zhlukly v tom seskupení spolu. Jo? Už tím bychom prostě bodovali u lidí a popravdě řečeno i náklady na předvolební kampaň by mohly být naprosto miniaturní, protože každá z těch osobností je mediálně známá, má svůj
přirozený, řekl bych, okruh sympatizantů, lidí, kteří třeba ne vždycky souhlasí s tím člověkem, ale váží si ho, protože něco dokázal, je moudrý, vyjadřuje se kvalifikovaně a opravdu alternativně k dnešnímu dění a tak dále. A v tu chvíli by se ani Bůh ví, jaká kampaň nemusela dělat, myslím mediální a jinými prostředky, které stojí i peníze, protože ti lidé by se sami umí prosadit mediálně. Tak toto je moje pojetí. Dobře, rozhodnutí vypadlo jinak, já to respektuju, nechci to nějak komentovat už dál, protože mi to přijde prostě, že někdo by si to mohl špatně vysvětlit a to není mým cílem. Tak posuneme se kousíček dál, ale jenom o malý kousíček a vezmeme ty nejbližší evropské volby, to jsou nejbližší volby, které nás čekají teďka za chvilku, tak si je vezmeme z globálního hlediska. Co říkáš na to, že oznámili spoustu lidí, kteří dřív křičeli, že nepůjdou do politiky, já nevím, co ještě, tak najednou oznámili, že chtějí kandidovat do Evropského parlamentu. Ale všichni, kdo se o to zajímáme, víme, jak to v Evropském parlamentu chodí, že člověk, který není součástí velké frakce, neprosadí naprosto, ale naprosto nic. Má tedy vůbec smysl, aby tito jednotlivci se snažili a tříštili hlasy do těch evropských voleb, které by mohly chybět té frakci, jediné frakci v Evropském parlamentu, mám na mysli ID, která je schopná při velké, velmi dobré koncentraci hvězd získat tu blokační menšinu, ten počet. Není to v podstatě kontraproduktivní ta jejich kandidatura? A nebo se jim jedná jenom o snahu získat na 5 let velmi dobrý příjem a v podstatě úctu? Paradox spočívá, Vladimíre, v tom, že drtivá většina z nich žádný takový příjem ani nezíská. Jo? Čili je to takový sen spíš prostě. Nevím, komu se to podaří, ale budou to opravdu jenom zcela ojedinělé případy, pokud vůbec. Já osobně souhlasím s tebou, že i v tom Evropském parlamentu je třeba dbát na možnosti ne-li přečíslení, tedy alespoň, řekl bych, zablokování určitých zvěrstev, která se z Bruselu a Štrasburku valí i na Českou republiku. A že klíčová role europoslance spočívá ne snad v tom, že by změnil Ursulu von der Leyen a celou tu sestavu tam, toho pochopitelně na cíli, ale určitě by měl, a tady bych chtěl vyzvednout, třeba vím, že máš sympatie k SPD, tak já osobně jsem ve velmi osobním přátelském vztahu s Ivanem Davidem a musím ocenit gigantickou práci, kterou on odvádí při zprostředkování včasném a co možná věcném všech těch hrozeb, které se na nás valí prostě z Evropské komise a o celé té eurokracie. A to si myslím, že je jedna z klíčových rolí europoslance vlasteneckého. Neustále dávat veřejnosti české, řekl bych, nabízet pravdu o tom, co nám hrozí a zakládat, řekl bych, podmínky pro to, aby se mohl doma vyvinout co možná energický tlak na vládu a na příslušná ministerstva, aby konečně přestala pouze papouškovat to, co jí řeknou z Bruselu, ale aby nějak v rámci možností bránila prostě český národní zájem. No a pochopitelně druhý úkol, který podle mého soudu je rozhodující, hledat spojence napříč celou tou strukturu Evropského parlamentu, jak v těch vlastních frakcích, tomu rozumím, ale určitě jsou i jednotlivci v jiných frakcích, kteří z různých důvodů jsou racionálnější, střízlivější, lze s nimi byť třeba na dílčích tématech spolupracovat. A já zjišťuji, že tahle role jaksi je plněna jen někým, řekl bych, malou menšinou naší reprezentace v Evropském parlamentu. Ale hlavně, ty volby do Evropského parlamentu, už jsem si vzal slovo, přeci jsou nástupem do dalších voleb. Tedy do podzimních voleb krajských a senátních a do rozhodujících voleb jaksi v říjnu zřejmě, tedy v roku 2025, do poslanecké sněmovny. No a
představ si, že by se podařilo to, o čem já se pokouším nějak lidi přesvědčit, a že teda praxe je taková, jaká je zatím, že by už tyto volby červnové najednou české veřejnosti představily úplně jinou konfiguraci sil prostě na politické scéně, přinesli by i adekvátní výsledek a teď řeknu něco, povím soudu, docela důležitého. Víš, v krajských volbách, které lidé někdy podceňují, pokud to bude záviset jenom na tom, kdo se tam s kým kde dohodne v kraji, tak ten výsledek nebude buchví jak úspěšný, to si řekněme na rovinu. Představme si, že by se našla síla už teď dát dohromady ono rovnoprávné partnerství a před těmi krajskými volbami i senátními, nejenom na úrovni kraje, ale i z centra, za účasti všech těch osobností, prostě, kterých si lidé váží, hledat co možná, řekl bych, efektivní spojení sil v jednotlivých krajích. A to, z jedné strany třeba znají, já nevím, určité profese a lidi angažované v určitých směrech, jenom některé. Ale dovedu si představit, že kdyby sedělo jakési grémium v Praze a pomáhalo by i tvorbě těch kandidátek do krajů a podobně, takže bychom dokázali spojit nepoměrně lépe síly i tam a také programově to vyprofilovat. No, nemluvím o tom, že toto právě bude potřeba před volbami do poslanecké sněmovny. Čili podle mého soudu to, co se teď děje před evropskými volbami, žel velmi málo, pokud vůbec, pomáhá splnění cílů, které budou mimořádně akutní na podzim letošního roku a na podzim příštího roku. Naprosto přesně si to popsal. Protože já totiž tvrdím, že zatímco se ty alternativní strany a straničky a hnutíčka snaží se dostat mocí mermo k tomu státnímu cecíku, to znamená do sněmovny, tak tam to zřejmě s těmi jejich vůdčími osobnostmi na těch čelech kandidátek nebude nic válného. Už jenom k členům té které strany, kteří by si to nezasloužili, aby byli odsunuti kvůli někomu neznámému. Ale právě na komunální a krajské úrovni já vidím příležitost toho, aby se snažili tyto malá hnutí a malé strany domluvit s těmi vlasteneckými většími, udělat nějaké koalice, udělat nějaké domluvy a jít do toho společně, aby tam ukázali tu pronárodní sílu v plné nahotě. Nemyslíš si, že na rozdíl od Evropského parlamentu, tak tady jsou politicky mnohem důležitější ty krajské a senátní volby, byť nejsou teda žádně finančně lukrativní, že jo, ta místa, ale politicky velmi důležité. Tam by se měly přece ty strany domlouvat. Já s tebou naprosto souhlasím, Vladimíre, řekl jsem to jinými slovy před chviličkou, a už zhruba, já nevím, 10 nebo kolik víc let, přeci je veřejným tajemstvím, že krajské volby vůbec nejsou jenom o krajských tématech, a nebo nějakých místních tématech. Krajské volby jsou dalším měřením sil, kdy jednak si to rozdávají ty klíčoví hráči na politické scéně nebo aréně před volbami do sněmovny a předurčují do jisté míry výsledek těch sněmových voleb, ale zároveň i ty krajské problémy přeci nevisí ve vzduchu jenom jakože v kraji. Drtivá většina z nich má, řekl bych, stopu, která vede k politice vlády, která vede k tomu, co se odehrává v celém státě, jak se rozdělují prostředky prostě a tak dále a tak dále. A ve chvíli, kdy se to ponechá roztříštěné na úroveň jednotlivých krajů, tam se nějak dohodněte, což je sice velice pohodlné a mnohdy alibistické, protože pak se i ten výsledek dá svádět na ty, co se tam dohodli nebo nedohodli, ale přeci moudří politici a moudré politické subjekty by se měli chopit iniciativy i z důvodu, které ty si teď popsal prostě, jo? Aby dokázali najít nejenom, že společnou řeč, netříští cíly, ale aby dokázali vyspecifikovat klíčové priority, rozdílová témata, jak říká nám dobře známý Tomio Okamura, rozdílová témata, mně se ten pojem docela líbí, a prostě postavit na nich program, který
osloví tu veřejnost a dokáže prostě se prolomit mnohem dál, než se to dařilo doposud. Doba je proto zralá, ale zatím, že nevidím jako pohyb, který by k tomu nějak výrazně směřoval. Já tady taky právě nevidím. Další dotaz, vracím se k těm evropským volbám, že mě leží v hlavě. Já jsem četl několik z našich opapolných přátel, kteří se vyjadřují a vystupují u mě i u tebe, k té politické situace, že by výrazný úspěch pro českých, pro národních sil v Evropském parlamentu mohl velmi rozkymácet židle pod touto pětidemoliční vládou. Můj dotaz na tebe jako na zkušeného politika zní, u všech vědomostí, které známe z toho mocenského centra, které řídí tuto vládu, domníváš se, že výrazný neúspěch této kandidátů pětidemolice by skutečně mohl vést k rozkolísání té pětidemolice, rozbití té jednoty a ke kádání se, k rozpadu a konci? Dovedu si to představit, byť garantováno to samozřejmě není. Máš pravdu, že hvězda některých součástí té pětidemolice teda spadla hodně nízko. A pochopitelně to mezi nimi vyvolává různé třenice a vzájemné s prominutím podjeby a tak dále. No ale bude velmi záležet na tom, jak teda ty volby dopadly. Kdyby to bylo tak, jak říkáš, to znamená, že by jiné subjekty než ty, které jsou součástí pětidemolice, získali výrazně nadpoloviční výsledek v evropských volbách, tak pak asi máš pravdu, že by i mimo parlamentní cestou se dalo tlačit na to, aby si laskavě ta vláda zbalila fidlátka a mazala tam, kam patří. Jo? A pokud se tohle podaří, tak si dovedu představit, že by to mohlo napomoci prostě třeba rychlejšímu pádu vlády a tak dále. Ale bohužel nevím, jestli se to podaří. Já prostě se obávám, že i tentokrát propadne v těch volbách onen milion nebo víc prostě hlasů a že se asi nepodaří až tak moc přivést k volebním urnám ony téměř 3 miliony lidí, kteří prostě k volbám už vůbec nechodí. Takže to... A dokonce účast u evropských voleb bývá ještě výrazně menší, ano, než u voleb třeba do sněmovny nebo komunálu a tak dále. Nevím, jestli to tentokrát bude jaksi vyšší účast. Dovedu si to představit, to asi ano. Paradoxně nízká volební účast může za určitých okolností na pomoci lepšímu výsledku těch, řekněme, vlasteneckých nebo těch subjektů, které nepatří do spolu, do toho seskupení spolu. Takže je tu několik otazníků, na které můžeme odpovědět zatím jenom jaksi dedukovat, ale máš pravdu, dovedu si to představit. Další dotaz. Dneska víme, že těm v podstatě ničitelům České republiky, českého státu, patří sněmovna, patří senát, patří ústavní soud, patří prezident. Oni ovládají všechny instituce. Neobáváš se v případě eventuálního podání demise z jakéhokoliv důvodu této pětidemoliční vlády, že prezident, jejich prezident Pavel, tam bude jmenovat úřednickou vládu do konce volebního období, která by byla pouze jakýmsi neznámým Bčkem těch, kteří by odešli? Já z toho mám strach. O tom jsem dokonce hluboce přesvědčen a dokážu si i představit, že různé Aspen instituty a Fulbrightovy nadace a já nevím kde všechno a ambasády a tak dále někde mají nějaké už seznamy, já tomu říkám prostě kravaťáků bez životopisu, lidí, kterým bude 36 a 32 a tak dále a které si pěstovali v nějakých třeba investičních fondech nebo čert ví kde, případně v nějakých neziskovkách nebo nějakých manažerských funkcích korporátu, které nenesly buchví jakou odpovědnost, ale nebudou mít bezprostřední, řekl bych, spoluvinu za to, co se
u nás odehrává v posledních letech. No a že masám bude nabídnuta tahle ta prostě dobře načančaná z hlediska PR nějaká alternativa, že prezident od zahraničních principálů takový úkol dostane, o tom jsem přesvědčen. A těžko si budu představit, že by se vzpěčoval nějak. Já myslím, že bude velmi disciplinovaně takové zadání plnit. Čili tím chci odpovědět i na otázku, která se mnohdy rojí a obsahuje vysokou dávku naivity, že když zítra padne tato vláda, už z jakéhokoliv důvodu, takže už tím se jako vytváří předpoklad pro vládu odborníků, kteří jsou zkorumpovaní. Tak to vůbec není prostě, jo. Tady bohužel není dostatečně seřazená a programově vyfutrovaná alternativa, která by byla zárukou, že se něco takového nestane prostě. No, bohužel z tohoto hlediska máme obrovský dluh. No tak ale i kdyby ta alternativa, Josefe, byla připravená, byla stoprocentně jednotná, jako jeden muž, jako skála, kdyby stála za svými názory, tak tady na druhé straně je prezident, který je jediný, kdo jmenuje tu vládu a který je pod vlivem, ne pod vlivem, řekl bych přímo pod kuratelou těch, kteří ho tam dosadili, tak se ta opozice může postavit na hlavu a on si stejně prohlásí toho, koho bude chtít. A jak to vypadá u takové vyjmenované vlády? Pamatujeme přeci na pana Tošovského, jako který byl taky předseda úřednické vlády. A za jeho vlády se prodal český zlatý poklad v době za nejnižší ceny zlata vůbec v historii. To máš svatou pravdu. Z druhé strany, když jsme zvolili už takové nějaké analogie, na Slovensku madame Čaputová přeci, když se úplně zdiskreditovala Matovičová a toho druhého, jak se jmenoval, vláda. Hegera. Hegera, tak jmenovala jakéhosi Odora nebo úřednickou vládu v domnění, že tím zabrání změně. Nezabránila změně. Jo? Protože na Slovensku, na rozdíl od nás, je ta politická scéna v podobě Smeru a SDL, a teda respektive SNS a tak dále, nejenom, že vyprofilovaná víc, ale i dokáže oslovit širší veřejnost a dokázala najít i rozumný kompromis, což, jak víme, v české kotlině i na rovinu mezi oběma parlamentními stranami opozice ty vztahy nejsou jaksi optimální, když to tak řeknu. A to říkám hodně diplomaticky. Ano, to říkáš. Takže ne, a nebudu to dál rozvíjet, nechci, aby kolem toho vznikla nějaká vřava. Což na Slovensku ten Robo Fico a Luboš Blaha a tyhle lidé už mají natolik politického talentu a nebo tolik politického talentu a zkušenosti a energie a tak dále, že dokázali ořezat vše to, co bránilo společnému postupu těch tří subjektů. No a nakonec prostě dokázali tu lidovou vůli přetavit do volebního výsledku. To je velký rozdíl. Takže u nás, máš pravdu, že by to takhle obráceně, kdyby u nás byla opoziční scéna konfigurovaná a jaksi vyzbrojená srovnatelně s tím, co se podařilo na Slovensku, tak si dovedu představit, že kdyby pan prezident se pokusil o takový manévr, tak by mu to možná vyšlo, ale jen za cenu, že by příští volby parlamentní dopadly pro všechny ty kazisvěty, co nám dneska vládnou, ještě mnohem hůř. Ano, to je přesně ono. A ještě jeden rozdíl jsem zaregistroval. Už i z našich slovenských hostů, kteří u mě vystupují. Slováci totiž, na rozdíl od Čechů, přestali věřit ve větší, v mnohem větší míře, a teď nemyslím početně, ale percentuálně, těm vládním progresivistickým médiím, a začali ve veliké míře poslouchat pravdu na alternativě. A to je ten velký rozdíl, protože u nás neustále, a já to vidím a mám o tom informace od našich posluchačů, že stále hodně lidí, když slyší například svobodné rádio, tak říkají, no to jsou ty dezinformátoři a co lžou a vymýšlí si. A přitom veškerá fakta, která my jsme tady uvedli, tak se později ukázala jako naprosto pravdivá. A to je ten rozdíl. Nemyslíš si, že oni
ten Robert Fico a Luboš Blaha vystupovali velmi často v těch alternativních médiích a byly hodně poslouchané, takže oni nepotřebovali mainstreamová média ke kampani. To byl velký rozdíl a velký úspěch tohoto slovenské strany, podle mne. Máš určitě velký díl pravdy. Z druhé strany já, když tak neznám možná úplně detailně slovenskou scénu mediální, ale mně se nezdá, že by těch alternativních médií tam bylo třeba víc, jo, to ne. Nebo že by některá z nich měla tak široký dosah, jako mají některá česká alternativní média. Spíš podle mého soudu spočívá v tom, že slovenská veřejnost je přeci jenom orientovaná mnohem méně takovou tou posedlostí nebo k té posedlosti, že jsme součástí toho západu a všechno východně od nás je nějaká žebrota, hloupost, jo, a například rusofobie, šovinistická vsteklina nebo vztah k Číně a k dalším východním mocnostem a státům zdaleka není tak vyhrocený u většího dílu slovenské veřejnosti jako u nás. Takže to má podle mého soudu i tyto příčiny, ale souhlasím s tebou, že se dařilo, řekl bych, polemizovat s tím mainstreamem přes alternativu možná efektivněji než u nás, to je pravda. A popravdě řečeno, já budu upřímný, když srovnáš polemiku, kterou s tím tamním mainstreamem Čoputová, Spola, Heger a Matovič vedli lidé jako Fico, Blaha, Kamenický a tak dále, Danko, Huliak, když to srovnáš s polemikou, kterou u nás vedou například vedoucí představitelé hnutí ANO, tak ať se na mě nezlobí, ale ta slovenská vlastenecká scéna je nepoměrně dál, je nepoměrně, řekl bych, kvalifikovanější z hlediska klíčových národních zájmů, méně kličkuje, méně nadbíhá různým módním tématům a schématům a tak dále. A i to se podepsalo v dobrém na výsledku slovenských voleb. Já bych to ještě více specifikoval, jestli dovolíš, ale zajímal by mě tvůj názor. Na Slovensku byly mnohé vlastenecké strany, proslovenské, pronárodní, které se lišily v určitých niancích, měly na určité věci určité rozdíly, ale táhly za jeden provaz, že je potřeba zachránit Slovensko. A byly to skutečně proslovenské, pronárodní vlastenecké strany. Takovou stranu u nás, myslím větší, máme jenom jednu. Protože pokud vezmeme ANO, tak já osobně bych ANO nikdy za pronárodní vlasteneckou stranu neoznačil. A řeknu proč. Protože Andrej Babiš je oligarcha. Andrej Babiš je členem Aspen institutu, ale zároveň je šikovným a schopným podnikatelem a věděl, že pokud by totálně zničil kupní sílu českého obyvatelstva, no tak by si v podstatě zabíjel svůj vlastní obchod. A proto lavíroval. Ale já osobně, to se moje otázka, jestli si myslíš, že ANO je vlastenecká strana. Já osobně si to nemyslím. A to je ten rozdíl mezi Českem a Slovenskem. Tam to byly skutečné vlastenecké strany. Já tě na to odpovím možná z malinko jiného úhlu. Nám přeci hrozí, že pokud zůstane politická scéna více méně taková, jaká je teď, tak volby do poslanecké sněmovny na podzim, nebudou-li dřív, a asi nebudou dřív, na podzim roku 2025, přinesou vítězství ANO a to ANO podle mého soudu udělá jako první krok to, o co se pokusilo už posledně. To znamená, že se obrátí na část té pětidemolice, zřejmě v podobě nějaké trošku přemalované ODS a možná ještě někoho jiného. No a v podstatě na pravicovém základě, který vůbec není vlastenecký, se staví tady nějaký takový slepenec. Já osobně vzkazuji pánům a dámám z ANO, že pokud to udělají, tak spáchají politické harakiri, politickou sebevraždu na doživotí. Že tato země při této politice se bude propadat níž, níž a ještě níž. A kdo bude v čele vlády, která za to ponese vrcholnou odpovědnost? No hnutí ANO přeci. Jo? Čili já chci věřit, že jsou to pragmatici zároveň a že by mohli uvážit, jak si z hlediska půdu sebezáchovy aspoň, to, co jim hrozí.
A osobně jsem přesvědčen, že reálná šance na změnu u nás po volbách v roce 25 spočívá v tom, že dohromady ANO, SPD a ten nový blok, který je třeba prostě dát dohromady, budou mít nadpoloviční většinu ve poslanecké sněmovně, kéž by byla výrazně nadpoloviční. Já nevím, jestli Andrej Babiš tentokrát bude chtít dávat vládu dohromady s SPD. Mám o tom jisté pochybnosti, ale to nepřísluší mě hodnotit. A dovedu si ale představit, že se stane to, o čem já jsem s Tomiem Okamurou před asi 5-6 lety, kdy bylo po těch volbách v roce 17, tak jsme šli spolu na oběd, snad to tady můžu říct, je to pryč. A bavili jsme se o tom, já jsem mu navrhl, říkám, Tomio, pojď uděláme, půjdeme prostě a řekneme, že tyto dva subjekty půjdou společně za Andrejem Babišem a řeknou mu, pojďme se dohodnout, že si sestavíte menšinovou vládu a my máme tyto a tyto podmínky prostě pro odporu. No nakonec se to odehrálo tak, jak se to odehrálo a jak k tomu přistoupila tehdejší sociální demokracie a tehdejší reprezentace KSČM, víme, takže to dopadlo, jak to dopadlo. Jo? Obě ty levicové strany, mám-li zde považovat za levicovou, tak nejsou už ani v parlamentu. SPD zůstala v té roli, v které prostě tehdy byla, místo, aby byl její potenciál využit mnohem lépe. No a já jsem přesvědčen, že tentokrát ta změna nastane k lepšímu jedině za konstelace, kterou jsem teď jaksi předestřel. A dokonce, až bychom potom hovořili s vítězem vole, bude-li to, ano, asi to bude, zatím to tak vypadá, no tak bychom mohli říct, podívejte se, my jako vám nabízíme cestu, která vás ochrání před politickým harakiri. Budeme všude říkat, že tu menšinovou vládu vaší, pokud to nevemete teda SPD do vlády, podpoříme jako variantu prostě mnohem přijatelnější, ale není to biankošek, ani náhodou. My prostě budeme vás podporovat v budoucnu výlučně v tom, v čem půjdete naproti očekávání většinové, tedy vlastenecké, demokratické, samozřejmě i levicové, protifašistické, protiválečné veřejnosti. V čemkoliv uhnete z této cesty, budeme vašimi nejtvrdšími kritiky a generátory, navrhovateli řešení prostě, která budou směřovat opravdu k jádru věci. A říkáme vám tady před celou českou veřejností, že klidně si nás vemte jako alibi. Jo, to, co se vám nebude moc líbit a budeme vás k tomu tlačit, klidně řekněte, že jsme vás k tomu donutili my, nám to nevadí, my budeme rádi. Uklidně. Já jsem četl tento týden na mainstreamových novinkách, že podle současných preferencí by vládu ANO sestavilo se s PDM naprosto bezproblémově jo, a jednoduše. Ale co zase říká moje další otázka. Já totiž tvrdím, a nevím, jestli mi to potvrdíš, aby se nestalo to, že už teď vlastně tajně vyjednává Babiš s ODS, samozřejmě eventuální spolupráce s ODS by závisela na tom, že by se vyměnil Fiala, tak ta se lze přerušit a zničit jenom tehdy, když SPD získá takový počet mandátů, aby se bez ní nedala sestavit vláda. Pamatuješ kdysi na Luxe a jeho lidovou stranu? Ano. A já k tomu, Vladimíre, dodávám, ty víš, já nejsem nepřítel žádný, prostě nestavím politiku na tom, že nějak bych si vytloukal zuby z SPD, to je naprosto hloupá pozice. Ale je pravda, že třeba výrazně levicová veřejnost potřebuje nějakou svoji prostě alternativu. To není špatného. Pojďme se tolerovat navzájem, pojďme hledat spolupráci. Jo, čili bude-li tady ANO, SPD a blok další, který bude mít výrazný levicový také náboj, aby měla důvod ho volit prostě levicová veřejnost, počínaje prostě komunisty, rodinnými příslušníky a tak dále, tak to přeci není nic proti ničemu. Ale ano, já s tím souhlasím, naprosto s tebou souhlasím. O to silnější. A budu-li toho já součástí, tak tady slibuju dopředu, že rozhodně budu i dopředu čelit těm naprosto malicherným prostě snahám se zviditelnit nějakými útoky na spojence. To je přeci největší hloupost pod sluncem. Já jsem rád, že tento vztah
se nám daří s Tomiem Okamurou i s jeho bližšími kolegy, nejbližšími kolegy. Zatím jsem nezaznamenal, že by ho kdokoliv z nás porušil. Myslím v osobní rovině. Jsem rád, že tomu tak je a chci věřit, že tomu tak bude i do budoucna. Já tady opakovaně od vypadnutí, v podstatě od té koaliční smlouvy KSČM s Babišem, tak tvrdím, že zaprvé se KSČM zpronevěřilo svým stoletým zásadám a za druhé, když vypadlo z parlamentu, že by tady mělo vzniknout nějaké nové levicové hnutí, protože já nepředpokládám v reorganizaci a v zestoupení z popele KSČM, ale že by tady byla potřeba levicová nějaká strana, levicový subjekt ve sněmovně, protože tam zkrátka patří a musí tam být. Tam musí být někdo, kdo se bude bebít a hájit ty nejslabší, kteří tady v té zemi žijí. Takže pokud by vzniklo nějaké levicové hnutí, nebo pokud by vzniklo další vlastenecké hnutí, které by mělo šanci proniknout do sněmovny a spolupracovat se SPD, tak má moji plnou podporu. Protože já jsem o tom taky přesvědčen, že tam ta levicová strana by měla být. Dneska je to, Vladimíre, tak, že zakládat novou levicovou stranu, existuje-li stále KSČM a tak dále, by mohlo být kontraproduktivní. A já stále přemýšlím hlavně o širším bloku, jehož součástí bude, který bude mít levicový náboj, a jeho součástí bude stávající KSČM, abych ti pravdu řekl, mě někdo říká, přemenujte se a tak dále. Já říkám, helejte, to by vyvolalo další jaksi, spory, hádky, k ničemu by to nevedlo. Já a teď nechci se nikoho dotknout osobně tím, co teď řeknu. Zejména ti starší členové komunistické strany, a my máme vysoký věkový průměr, to je notoricky známo. Oni, když to řeknu hodně brutálně, oni chtějí umřít jako komunisti. Jo? A jako vést s nimi spor, že to tak nemá být a tak dále, opravdu ničemu by to nepomohlo. Já si dokážu představit, že tu bude nějaký širší blok, jehož součástí bude KSČM a ten blok bude, nebude se diskreditovat spoluprací s nějakými pravičáky vyslovenými a sociály a tak dále, nebo slouhy Bruselu a Washingtonu a tak dále. A dohromady prostě bude jakousi relativní harmonii prostě mít a bude se profilovat, a doba ho bude profilovat do levicových pozic logicky, protože bude hůř a hůř touto cestou. Ano, takže ano. To je podle mého soudu střízlivý a realistický přístup k tomu, jak se z té slepé uličky dostat. Já bych ti moc přál, aby se to podařilo, protože opravdu jinak by se Česká republika mohla dostat nenávratně do sestupné spirály, která by končila jejím zánikem. Ale, Josefe, máme 20. hodinu, takže my si dáme 4 hodinky přestávku. Vy, vážení posluchači, ve 4 na 9 budete moci, už je tady hodně SMSek z dotazy na Josefa Skálu, takže je bude zodpovídat a budete moci volat na telefon, známý telefon do studia Beta na 731 720 756. No a já jsem teďka, Pepo, připravil pár hezkých klidných písniček na přestávku dalšího pořadu. Ty míváš hezké písničky, dobře nám tak. Dobře nám tak. Takže budu se těšit ve 4 na 9, tak je to slyšenou. Písničky skončily, skončila přestávka a já znovu volám Josefa Skálu. Slyšíme se? Slyšíme se, Vláďo, a mám velkou radost z toho, že poslední píseň byla od Věry Špinarové. Bohužel se mi nemohl dohrát, no. Moc hezká. Ano, já mám Špinarovou velmi rád a její píseň Tenkrát na západě. O, to je gigantické dílo. To přesně je, tak, to považuji za hymnus jakýsi. Tak měl jsem připravenou ještě jednu otázku, Josefe, ale vzhledem k tomu, že tady máme ohromnou spoustu dotazů, tak se upozadím a vezmu raději hned ty otázky. Jen co se mi to tady... Já se pokusím teda odpovídat hutně, abychom stihli otázek co nejvíc. Ano, je jich tady hodně a navíc ještě můžou posluchači taky volat. Tak, ano. Jdu hned na tu první. Dobrý večer do studia. Byl jsem účastníkem besedy s vlastenecky smýšlejícími lidmi za účastí pana Pilmajera a pana Vyskočila
v Novici u Letovic 3.2.24. Po odjezdu přesnášejících probíhala ještě diskuze mezi účastníky. Padla zde informace, že paní Konečná je členkou Aspen institutu. Překvapilo to dost lidí. Měl bych proto otázku na pana Skálu, zda je tato informace pravdivá nebo nikoliv. Stránky Aspen institutu jsou již delší dobu téměř prázdné, takže si informaci nemám kde ověřit. Děkuji za odpověď. Přeji vám oběma především hodně zdraví a děkuji za to, co pro dobro naší země děláte, píše Oldřich Bureš. A já, pane Bureši, vám děkuji za tuto otázku. Prosím, Pipo. Já jsem samozřejmě tuhle verzi zaznamenal také. Nemám pro ní sebemenší přímé důkazy, ani nepřímé důkazy. Teď to řeknu obráceně a snad, když to uslyší Kateřina, tak se nebude čertit. Kdyby tomu tak bylo, tak ten Aspen by jistě vykonal vše proto, aby to utajil, to si dokážu představit, ale skutečně je to verze, je to fáma, žádný důkaz pro ní jsem nikdy neviděl. Já mohu potvrdit, že já jsem měl, než to začali ten Aspen institut svoje členství v České republice, tam bylo Česká republika, Polsko, Maďarsko a tak dále, tady ten středoevropský prostor, než to začali mazat, než to začali utajovat, tak tam například byl Andrej Babiš, pak taky zmizel, ale popravdě řečeno Kateřinu Konečnou jsem tam nikdy neviděl. Musím to potvrdit, já taky jsem ty staré seznamy viděl a nikdy tam nefigurovala. Tak teď máme ten telefon, budu brát jeden telefon, jednu SMSku. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan Sasecka, zdravím do studia pana Kapala i skvělého pana Skalu. A klobouk dolů před ním, jak to jeho považuji za jedinou politicky smýšlejícího, ne jako strategický politika v republice, nikdy se neotřel křivým slovem o SPD a já jsem chtěl říct, že ho považuji jako za Mercedes, který je v garaži a nikdy ti staří komunisti, co chtějí umřít jako komunisti, tak nikdy nepůjdu za paní Konečnou. A jestli si ti levicové strany se nespojí kolem pana Skaly, tak to nikdy nedopadne, nikdy to nedopadne dobře. Já bych si taky přál, aby tam byl ten. Já byl jsem volič SPD, ale taky bych si přál, aby bylo to uskupení ty menší strany. A on, jak to říkal, na Slovensku se to podařilo, jak tam to SNS, on měl říkal, že měl 21 připravených odborníků, ano, šli by za ním. A oni by ti ve volbách by ho mohli vykroužkovat, ty odborníky, jo? Takže oni by se tam mohli dostat i jako ti, takže by nemuseli být a fakt by byli odborníci. A jako perfektní napad měl, ale jak říkám, jak nepůjdu za ním a on má jedno to strategické myšlení upozadí sám sebe, ale musí být tváří, protože on je fakt vážně ta tvář. A jinak díky perfektní pořád a fakt ho jako strašně rád se ho poslouchám i na všech pořádek a jak pan Kapala, takže hlavně zdraví a pozdravuji všechny posluchače a mám dobrou noc. Dobrou noc. Zatím, na skole. Budu zdržovat jedinou větou, upřímné díky za tak hezké vyjádření. A já bych jenom dodal právě s informací z našich sovětských přátel, kteří u mě vystupují a zase budou, tak například SNS udělalo něco podobného, o čem hovoříš ty, Josefe, že tam dalo odborníky a taky to dopadlo tak, že oni mají tam asi 12, mám dojem, teď se mě prosím nechytit za slovo, 12 nebo tak nějak poslanců ve Slovenské národní radě a přitom jenom jediný, pan Danko, je členem SNS, ostatní všichni byli vykroužkovaní odborníci. Tak vezmi si příklad Rudy Huliaka. Ano, to je přeci vynikající bojovný prostě vlastenec, odborník a on se zachoval jako státník i ve chvíli, kdy madam na hradě odmítla prostě jeho jmenovat do funkce ministra a ona by se nezdržovalo uměle, řekl bych, ustavení té vlády, tak ustoupil, je šéfem parlamentního výboru. Tomu se říká státník, Ruda je skvělý chlap. Přesně tak, opravdu klobouk dolů. Takže to je jenom k tomu. A znova to potvrzuje tvoje slova, že toto, co máš ty na plánu, je v podstatě nadějí na další vlasteneckou stranu, působící opravdu vlasteneckou stranu, vedle SPD působící v parlamentu. Třeba se to povede do sněmovních voleb. Uvidíme. Byl bych rád. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Není slyšet vysílání, protože do toho hraje muzika. Předtím tam byla ozvěna. Zdravím, Jiří Frolka. Pane Frolko, to bylo na YouTube. Už jsem dostal informaci hned ze začátku, takže jsem podal informaci Martinu Lukátovi a dostal jsem informaci už během první hodiny
že závada byla odstraněna. Ale na našich stránkách to šlo úplně normálně a taky sledovanost byla tak vysoká, že tomu odpovídalo, takže to bylo jenom na tom YouTube. Byla tam závada. Tak, dobrý večer, pane Skálo. Jen bych připomněl článek s veříkajícím názvem Na dudci. Já si to též myslím už několik let. Zdravím a vydržte, Petr S. Já jsem ten článek, pane Petře, jinak zdravím, já jsem to nečetl. To je článek Honzy Schneidera, velmi modrý článek, já jsem ho všude šířil. Honzovi jsem poděkoval za to, že zaujal toto stanovisko a jenom jsem mu řekl, ať se nezlobí, že já teď v té konfiguraci, která je před volbama, nemohu jaksi s ním vyrazit touto cestou, protože by si to řada lidí prostě vysvětlila přesně opačně, než by si to vysvětlit měla. Mm-hmm. Ale jinak Honza to popsal velmi, velmi pěkně. Vřele doporučuji, možná ho najdi a pověš. Měl to na prvních zprávách. Je to asi 14 dní už, nebo jak dlouho. Jdeme dál. Dobrý večer. Nevím, jak je to možné, ale od začátku vysílání na YouTube vlastně ta hudba. Mám ten signál taky, Vladimíre, to se nějak první půl hodinu, to tam nějak haprovalo. Jakmile jsem to tady dostal, tak jsem to okamžitě... No, jasný. Tak, jdeme teda dál. Krásný večer, pánové, nalijme si čistého vína. Komunistická strana dnešní doby nemá s komunistickou stranou nic společného. Komunistická strana sešla z cesty a ti praví komunisté jsou označováni za zrádce a mnozí jsou znechuceni ve straně zůstávat a tak dále. Co se týká uskupení Stačilo, tak to by pana doktora Skálu akorát poškodilo a zašpinilo. Pan doktor Skála je upřímný a přímý člověk, teď se mi to ztratilo, a jeho čas teprve přijde. Přeji vám krásný večer, zdar a sílu. Katarína Benke. Zdravím, Kačko. Tak děkuju, Kateřině, Kačce. No, všichni chápete, že to jsou věci, které já prostě... Je velmi obtížné, abych je já nějak osobně komentoval. Děkuju za všechna stanoviska. Já bych jenom dodal jednu věc, že já jsem teďka ke vší úctě k tobě, Pepo. Zaprvé si tě vážím, protože jsi nikdy nepřevlékal kabáty. Nikdy jsi nesešel z cesty, kterou jsi si kdysi vyznačil. A vždycky jsi byl rovný a přímý chlap. Ale... Osobně se domnívám, že KSČM se už do parlamentu nikdy nedostane právě proto, co píše Katarína Benke. Protože se takovým způsobem za dob Vojtěcha Filipa a jeho působení v tiché podpory vlády, že se takovým způsobem zprofanovala všemu, za což bojovali a umírali desítky a stovky tisíc statečných vlastenců, že opravdu ti lidé, kteří nejsou v komunistické straně z nostalgie, jak si zkrátka říkal, staří lidé, takže se k ním ti mladí už přidávat nebudou. Právě proto, že zradili to, za co celé století bojovali. Vladimíre, s tím nemám důvod polemizovat. Já chci zdůraznit něco jiného. Čím hůř bude v České republice a samotíží dnešních poměrů bude už jenom hůř a pak jenom ještě hůř a ještě hůř, nedojde-li k zásadní změně. Tím víc bude potřeba síla, která rozumí kapitalismu, vidí do jeho anatomie, nehledá příčinu jenom v tom, že jeden ministr je hloupý a druhý zkorumpovaný a že nějaký zákon má nějaký nedostatky, ale rozumí tomu, co se děje v útrobách toho systému, který privatizuje zisky a znárodňuje náklady a ztráty. A taková síla dneska tragicky chybí prostě všude a já, můj závazek je v tom ji nějakým způsobem obnovit. A aby se někam dostala, musí být součástí širšího seskupení. Ale ne nějakým mlčenlivým strejdou, ale štikou, duší, navigátorem svorních, a přitom zcela rovnoprávným. Ne, že se bude vyvyšovat, ale bude umět prostě přicházet s analýzou a programovými náměty a požadavky, které budou skutečnou přidanou hodnotou v té krizi. V tom je naše role. Ano, v podstatě máš pravdu. Nebudu polemizovat, jdu dál na další dotaz. Dobrý večer, pánové.
Na začátku jste to o spojování řekl moc hezky a věřím vám, že se o útok na parlamentní opozici nejedná. Jenže nebude tam problém, že se jedná o příliš mnoho názorových proudů a snad ještě více vůdců. Tím chce totiž být každý. My to známe velmi dobře. Pěti strana, pár členů a jejich představa je, že předseda s místopředsedou budou na volitelných místech. Opravdu má předseda Tomio Okamura kvůli takovým upozadit vlastní lidi, co si to sami vypracovali? I partnerská trikolora u nás původně chtěla kandidátku do komunálek cik-cak, první místo, my druhé a tak dále. Zdraví Jiří Oborný, SPD Třebíč. Já se budu, Vladimíre, teď ta odpověď bude malinko delší. Já se budu ano, malinko prosím, nést, prosím, vytahovat, ano. Ale prostě řeknu něco z vlastního životopisu. Já jsem možná jediný ze všech politiků, kteří dneska někde jsou vidět, tak trošku aspoň, který si tohle vyzkoušel v praxi. Já to nemám vyčteno z brožurek. Já jsem převzal vedení mezinárodní organizace o 40 milionech členů individuálních na všech kontinentech s výjimkou Austrálie a v určitém stavu, kdy bylo jistou ozvěnou toho, co se řeklo třeba v Moskvě nebo v některých jiných východoevropských zemích. A za 2,5 roku jsem měl na stole přihlášky celonárodních studentských svazů. Pozor, ne nějakých politických jenom proudů, ale celonárodních studentských svazů Spojených států a Velké Británie a přicházeli z dalších západních zemí, které z toho svazu odešly po rozpoutání studené války proti nám. Nikoho jsem nezradil. Tahali jsme naopak lidi z vězení, kteří tam seděli prostě za svoje pokrokové nebo vlastenecké smýšlení a dávali jsme to dohromady. Mám vyzkoušenou metodu v praxi, jak se to dělá. Za kulatým stolem a jedině silou argumentů, otázek k jádru věci, které vedou i a někdy nutí svým způsobem ostatní partnery, aby nemluvili o všem možném i nemožném, ale abychom se soustředili na to, oč kráčí doopravdy. Tuhle zkušenost hrozně rád využiju ve svém pokročilejším věku ve prospěch české politické scény a České republiky. Ano, to je velmi důležitá informace právě proto, že to je osobní zkušenost. A jasně to vypovídá o tom, že ti schopní lidé jsou opravdu schopní přivést další a ti neschopní jsou schopní ty členy odehnat. Přesně tak, Vladimír, já k tomu dodám ještě jednu větičku. Ta je o tom, jaká je šance nás marxistů. Přeci mezi těmi 40 miliony lidí z 115 zemí, nás marxistů byl hlouček, když to přeženu, který byl kapkou v moři. A záviselo to na naší schopnosti iniciativy, toho, čemu se v Americe říká agenda setting, nastolování témat, schopnosti prostě dostat se k jejich jádru a držet tu diskuzi a to hledání v určitém řečišti, které směřuje dopředu a ne kam si prostě do nějakého zmatku. Jsem velmi hrdý na to, že se mi to tehdy dařilo a jsem připraven se o to pokusit znovu u nás doma. Jdeme dál. A je to téma, kterému jsem se záměrně vyhýbal. Dobrý večer. Citace z Nové republiky. Nějaký pomatený úředník v projevu v nejvyšší radě v Kyjevě prohlásil, že Ukrajinci by měli Rusku maximálně škodit, protože konečným cílem je likvidace Ruské federace. Vypadá to jako vtip, ale to už není normální. Co to je dnes za zdegenerované a hloupé úředníky? Co se to stalo? Podle mého názoru k volbám je nejrozumější volit SPD. Je to jediná šance, aby to mělo nějaký výsledek. Jinak konec. Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. No a nechť pan Marian volí, jak uzná za to. Přeci s ním vůbec nebudu o tom polemizovat. Je to jeho vůle, já ji respektuji. A pokud o to, co se odehrává východně od nás, pojďme nazvat věci pravým jménem, Vladimíre. My přeci máme zakázáno o určitých věcech prostě otevřeně diskutovat. Ano. Bylo nám vzkázáno asi 24. nebo 25. nebo kterého února loňského, předloňského, předloni vlastně už, že jaksi
hrozí 3,5 roku vězení za to, že budeme určité argumenty užívat. No tak dobře, tak když nám to není dovoleno, tak je nebudeme užívat. Přijde doba, kdy bude ta diskuze znovu otevřená a demokratická. Nazvěme věci pravým jménem, takhle to je. Přesně, přesně tak, oni nám chtěli zavřít hubu, mě teda osobně ji nezavřeli, ale všichni to dneska vědí, všichni rozumně uvažující lidé vědí, že se tady vůbec nejedná o válečný konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem, ale že ti nešťastní Ukrajinci jsou jenom prostředkem války Spojených států a Ruské federace. A samozřejmě spolku NATO a Evropské unie. A proto já jsem, Pepo, docela hrdý na to, že jsem nazývaný chcimírem, protože já jsem proti válce, proti jakékoliv válce a ta válka na té Ukrajině je naprosto nesmyslná a navíc tam umírá moc a moc zbytečně mladých lidí. Je to příšerné. Je to šílený, tak včera jsem v jiném pořadu uvedl, že jsem se právě dočetl někde ze seriózních zdrojů, že na Ukrajině nemohou dohledat asi 4 miliony mužů, kteří jsou ve věku povolatelném, abych tak řekl, do ozbrojených sil. Jo? A ti lidé jsou buď někde v emigraci, nebo se schovávají někde a tak dále, teď se je pokoušejí najít. Tak to je další, řekl bych, ilustrace toho, oč na té Ukrajině kráčí. Nebudu to dál rozvádět, inteligentní posluchač si domyslí, co to všechno znamená. A informace z dnešních mainstreamových novinek. Tam se uvedlo, že speciální oddíl policie Dnipropetrovské oblasti se vzbouřil proti tomu, že chtěli je rozpustit, tento speciální odborný oddíl, a chtěli je zařadit do útočné bojové jednotky. A ti policisté se zbouřili a nechtějí tam jít. Jo, samozřejmě se to teďka tam diskutuje a tak dále, ale ten zásadní fakt je ten, že ti policisté tam nechtějí do tého mlínku na maso jít. Tak podobných signálů se objevily už desítky prostě z jiných zdrojů. Česká média je samozřejmě neuvádějí a jestli tento příklad uvádějí, tak to možná svědčí o tom, že i v České republice někteří začínají slinit prsty a větřit a chytat vítr a tak dále, takže to se dalo čekat. A další věc, od samého počátku byl velitelem ozbrojených sil Ukrajiny generál Zalužný, a teď jsem se taky dneska dočetl, že byl odvolán a byl vyměněn. Tak. Tak to taky o něčem hovoří. Generál Syrský, který měl údajně nahradit, má pověst, nevím, jako znám to z druhé ruky, jako člověka, je muž jako na lidských životech až tak nezáleží. Nezáleží. Takže to jsou všechno informace, která nemohou být nějak popírána, protože jsou z mainstreamu. Českého. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Jestliže třetina národa se na volby vykašle a další budou volit bez rozumu, no tak je to konec. A lidem je to asi jedno. Nepíší to rád, ale národ to zase špatně rozhodne. Nemáme na to. Zdraví vás smutný Michal 62. Tak. Jsou dvě možnosti, jak se dívat na dnešní politickou a nejen politickou realitu. Buď způsobem, který pan Michal právě reprodukoval, znám řadu lidí, kteří to tak vidí, a to by vedlo k jakémusi fatalismu, že se vlastně nic změnit nedá. Já nezdílím tento názor, já jsem přesvědčen, že ve finále je chyba a také klíč k řešení v tom, co dokážeme dát dohromady na politické scéně. My v Alternativě máme gigantický dluh, který je třeba napravit. A já k tomu zase říkám ještě jednu věc, Josefe. Já teďka dělám cyklus, už to bude v neděli 12. část, 12. hodina, připravuju to, hrozně mi to dá práce, Národní obrození a buditelé. A vzal jsem to opravdu ze široka, od samého počátku, to znamená od francouzské revoluce, osvícenství a tak dále v českých zemích, po bělohorská doba. A teď jsem dospěl k těm lidem, kteří ta první generace byla zavírána, byla odsuzována, byla dehonestována, ale oni to nevzdali. A to byla ta první fáze, kdy se těm buditelům a obrozencům smáli. Ta druhá fáze, které jsme nyní teď my, tak ta, podobné tedy,
ta znamenala, že ti obrozenci byli částí společnosti bráni jako vlastenci a částí byli dehonestováni. A ta třetí fáze, ta vítězná, byla, že ti, kdož tomu vlastenectví a obrozenectví nefandili, tak byli nepřátelé země. A já věřím, že český národ opět obloukem se přes tyto tři fáze dostane, protože my teď, Josefe, nejsme v ničem jiném, než ve fázi obrozeneckého vlasteneckého hnutí. Tak krátce my s lidmi, jako je Lenka Procházková, Maruška Neudorflová a spousta dalších, někdy koketujeme s myšlenkou, že je třeba provést druhé národní obrození, akorát diskutujeme o tom, zda ten pojem nebude někomu znít příliš archaicky. A já vždycky v těch diskuzích dodávám, nestrácejme optimismus, protože první generace je v podstatě toho obrozeneckého hnutí, žili často v mimořádně složitých existenčních podmínkách. Jo, umírali ti lidé, nebylo ani 50 a tak dále. A jejich vrstevníci se na ně dívali jako na blázny, říkali, pro boha, umíš taky německy, proč nevezmeš nějaký amt, nějaký úřad někde pod tou vládnoucí mocí, mohl by si mít docela jako spokojený život a nemusel by si takhle trápit a rodina by netrpěla a podobně. No a oni to vydrželi a proto si jich vážíme. Naštěstí nám hlad přímo nebo něco takového momentálně nehrozí, tak doufujeme, že to nepřijde. Tak doufujeme, že to nepřijde. Já už o tom, že jsme ve fázi národního obrození číslo 2, hovořím už dlouho, protože to tak cítím. No, je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové a posluchači. Jako vždy, moc perfektní pořad. Moc si vás obou vážím. Otázka na pana Skálu. Jak dlouho zůstane stát státem, kdy mu nepatří ani jedna firma, kdy mu nepatří zemědělská půda ani energie? Lidé neznají svoji identitu ani historii. Pošta je odevzdávaná do cizích rukou. Zlato a bohatství této země neexistuje. Ale já to přečtu později, teďka je mu telefon, protože ten už se snaží po třetí. Dobře. Takže dobrý večer, slyšíme se. Pane Kapale, dobrý večer, ale šťastný. Já vás chci jenom v rychlosti moc pozdravit, popřát vám hodně zdaru, hodně štěstí, jsem dlouho nevolal, totéž pana Sálu. Znova musím zopakovat to, co před dvěma lety, že kdykoliv jedu někde na koridoru a to, co dneska nedokážou opravit za 10 let, tak teda Praha Těšín třeba, tak se postavil dřív a říkám, doufám, že se s tím někdy budu moc podat ruku, moc si ho vážím, viděl bych ho na prezidenta, doufám, že k tomu dojde. Ale mám na vás jednu otázku. Já mám strašný strach a doufám, že teda se vyhneme nějakému konfliktu, ale já mám spíš strach, tady se vždycky řeší, jakoby co udělat, aby to neeskalovalo. Ale já když vidím třeba mladou generaci děti, který si nadávají do rusáků, který jakoby jsou vychovávaný v takové nenávisti, podle mě horší než v 30. letech. Nemáte velký strach, že až tyhle ty děti, což se stane jednou, až mi vymřeme, usednou jakoby do těch rozhodujících lavic. Takže k tomu dojde, já se tohodle z toho hrozně moc bojím. Moc vás zdravím, oba říkám, moc si vás cením, přeju vám hodně zdraví a doufám, že dlouho budete takhle dělat, co děláte mezi náma. Budu poslouchat a moc vás zdravím ještě jednou. Děkuji. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Taková slova vždycky ohřejí až u aorty. Děkuji moc. A pokud je o to riziko, samozřejmě, že to riziko ze strany generace, jejíž mozky jsou vymývány teda opravdu brutálně, tu visí ve vzduchu, to je pravda. Ale oni přijdou faktory a okolnosti, které tu generaci velmi zaskočí. A postaví na křižovatku právě tuhle generaci. Postaví na křižovatku, kdy si bude muset vybrat a jedině masochista by si vybral to, co zatím se jim honí hlavama. Jo, protože ve finále přeci naše země je průmyslově jaksi založená. Má průmyslovou tradici a je exportně orientovaná. A potřebuje zdroje a trhy, které jí umožní, aby prosperovala nějak. A ty zdroje a trhy neleží západním směrem. To teda pardon, jo? Takže můžou si ty mozky vymejvat, já nevím čím, prostě, čí kuli si na to můžou vzít ještě, ale ve finále ti, kdo budou odpovídat za nějaké ekonomické kapacity a za to, zda tato země prostě bude se nějak rozvíjet znovu, si budou muset vybrat mezi zdroji a
a trhy prostě, které nám jsou pro nás, pro, jako pro Českou republiku, řekl bych, základem nějakého pohybu dopředu, anebo dalšího a dalšího vazalského úpadku. Takže ekonomické faktory sociálně existenční nakonec vrátí věci do polohy, která bude znovu jaksi odpovídat reálným zájmům této země. Ta doba přijde a možná přijde mnohem dřív, než si myslíme. Já bych tomu ještě Josefe dodal. Z vlastní zkušenosti, já jsem poválečná generace. A moji rodiče a prarodiče si za okupace užili své, jako otec, který byl nasazený, tak děda, který jako francouzský legionář byl perzekován gestapem. Mm-hmm. U nás byl ekvivalent slova Němec ekvivalentem nenávisti. Já jako dítě jsem, když jsem někoho nenáviděl, tak jsem mu říkal ty Němče. A postupem času, postupem toho, jak jsem získával rozum a bral vědomosti, tak se ten můj postoj otočil. Já jsem přesvědčen o tom, že ty děti, které jsou dneska v této situaci, nás, jako jsme byli my po té válce chvíli, tak že dospějí ke stejnému přesvědčení, že ne všichni příslušníci toho, kterého národa mohou za zvěrstva, která konali jejich předci. A že se začnou dívat na ten svět naprosto jinýma očima, a to ne očima národnostníma, ale občanskýma. Protože může být skvělý člověk, známý skvělým člověkem, může být Němec, Rus, může to být Bulhar, Polák, a s růdou v lidské podobě může být i roduvěrný Čech. A já věřím, že k tomuto jednou ta mladá generace dospěje. Nesporně, Vladimíre, to je tak, že v každém národě jsou samozřejmě veličiny, z nich si můžeš vážit, a potom i z růdy, konec konců, to je samozřejmé. Ale pak jsou tu některé faktory, prostě, které jsou poněkud ve vyšším patře. Nabídne nám kterákoliv západní mocnost nebo země laciné energie? To snad nám hrozí? Přeci my bez lacinných energií jdeme do kytek. Ano. Nabídne nám kterákoliv západní země, abychom ne jako gastarbajtři cizího kapitálu na vlastním území, ale jako Češi, kteří budou majiteli ekonomických kapacit a přidaná hodnota, která vzniká rukama českýma a českou invencí, se bude vracet nám, tedy Čechům, kteří jsou zdrojem této přidané hodnoty, a bude tady nějak rozumně distribuována pro rozvoj země a růst životní úrovně našich lidí. Kdo nám tohle nabízí ze západu? Zná někdo někoho takového? Teď to jsou elementární otázky. A já tím, teď někdo řekne, že jsem nějaký troll nebo to hovadina. Já tím vůbec nemyslím jenom jednu či druhou zemi východním směrem od nás. Já tím mám na mysli desítky zemí, které jsou zvyklé na české exporty, kam jsme dodávali rafinerie, strojírny, textilky, a můžu jmenovat ještě spoustu jiných, ale taky samozřejmě nákladní automobily a kde co. No tak naše šance na relativně svébytný rozvoj je tam, a ne na trzích, kde vládne prostě ten tamní kapitál a nebude nás tam jako svébytné hráče pouštět. To se to pochopí prostě každý, kdo není raněn prostě nějakou úplnou politickou jinou slepotou a fanatismem. A ta doba tyto křižovatky velmi brzy zpřehlední. Máš naprosto pravdu, jen malinký příklad. My jsme tady měli světoznámou značku motocyklu Java a jeho ikonickou Javu Kejvačku. Ano. Teď si Java přestala, zanikla, značku Java si koupili Indové a u nás se začíná dovážet replika nově vyráběná Java 350 kývačka, přesně takovou, jakou jsme ji vymysleli a vyráběli my, z Číny. Jasný příklad debility vedení českého národa, které jsme si my sami od 90. roku zvolili. No máš pravdu, tak to je prostě, no. Tak. A my nejsme hlupáci, my jsme země, která už za Rakouska, Uherska byla průmyslovým srdcem monarchie a tak dále. Pravda, dnešní školství upadá strašlivě, ale stále máme ohniska
řekl bych, invence v oborech, které jsou velmi perspektivní. A pokud se moci chopí vlastenecká vláda, která bude mít ve svých řadách odborníky a ne to, co tam je teďko, tak pochopitelně bude muset tuto otázku řešit, bude muset najít vnitřní zdroje v té invenci a ve zlatých ručičkách prostě českých jídelníků. Bude to bolet a bude to dlouho. Prostě, takhle to bude prostě to. Pokud ne, tak se budeme propadat níž a níž a níž a skončí to přídělovým systémem a masovou emigrací. No tak to je jasný. Takže já pokračuji v té SMS-ce. Jak dlouho zůstane stát státem, když mu nepatří jediná firma nebo nepatří zemědělská půda, pošta je odevzdaná do cizích rukou, zlato a bohatství této země už neexistuje. Politici pracují proti občanům a ti mlčí. Jak dlouho takový stát může existovat? A PS, protože píše paní Milena z Německa, Němci schválili zákon, že se pedofilům snižují tresty na polovinu. Moc zdravím, Milena. Tak Evropa pod v tom takzvaném atlantickém, řekl bych, systému je přeci systematicky tlačena k civilizační sebevraždě. To se nedá jinak nazvat prostě. Jo. To je poprava všeho, o čem je moderní civilizace, je expanze všelijakých výstředních sexuálních menšin, včetně to budí, že si každý žije sexuálně jak chce, ale dělat z toho, že jsem orientován jinak než většina lidí, nějakou zásluhu a žádat jakási privilegie a tak dále, to je naprosto nepřijatelné. Natož pak upřednostňovat takto orientované lidi v péči o děti a tohle všechno. A vrcholem všeho přeci je, že se ze západní Evropy taky k nám začíná jako valit ta možnost volby vlastního pohlaví, ne podle toho, jak rozhodla příroda, ale prostě, že si usmyslí někdo, už moje 13 let, že do něj budou bušit tyhle agitátoři blázniví, že prostě je kluk a stane se z něj holka nebo obráceně. To je mrzačení lidských životů. Tam je mnohem vyšší, řekl bych, proporce i sebevražednosti a dalších strašlivých následků k toho, že se terorizují v podstatě lidé v pubertě už a dokonce se zakazuje jejich vlastním rodičům, aby do toho vstupovali, že oni mají přeci ve 13 letech právo rozhodnout, já jsem holka, ale budu kluk prostě. Jo. To jsou šílenosti. To jako... Jsou to naprosté šílenosti a dokonce teď nás Evropská komise kárá, že u nás tam máme nějaký zákon, že při změně pohlaví, pokud se chce dozměnit kluk na holku, tak musí dojít ke kastraci a ke změně genitálií, že to je špatné, že by mělo stačit jenom prohlášení a jak se ten člověk cítí bez jakýchkoliv zásahů do fyziognomie, s tím, že takový člověk má právo používat veškerá zařízení opačného pohlaví. Jo? Takže já jsem se teďka nedávno taky dočet, že žena, která byla mužem a cítila se jako ženou, tak udělala trestný čin, Američani zavřeli do vězení ženského a najednou zjistili, že tato žena oplodnila 4 spoluvězenkyně. Takže zase převezli krat. Já znám ty případy, ano. Člověk se tomu tak jaký úsměje pochopitelně z části, protože budu si představit, že ty ženy, které tam trávily roky, tak možná byly nakonec šťastné, že se tam zjevil nějaký zakuklený chlap, ale je to prostě blázinec naprosto. Jo. To, na tomhle stavět nějakou rozumnou perspektivu našich zemí je prostě absurdní. To. Tady nám ještě píše Michal 62. Ještě bych vám chtěl moc poděkovat za vaši neutuchající práci pro český národ. Děkuji, Michal 62. Pane Michale, děkujeme za uznání. Já upřímně děkuji. Tak a já tady mám další dotaz. Dobrý večer. Pane Skálo, jako moudrý muž a politik, domníváte se, byť to není vaše pravá politická angažovanost, domníváte se, že je na obzoru, konec války na Ukrajině a nevyvine se další podobná válka mezi Izraelem a Palestinou, která se přehrne i do Iránu? Ptá se posluchač Martin. Dovolte mi projevit
vysokou dávku optimismu, nikoli naivity. Já pozorně sleduji i diskuze, které běží v západních různých médiích. Teď například Británie, ministr obrany vyšel s takovou ambiciózní a arrogantní docela i představou, že nějaký kontingent bude vyslán na pravobřežní Ukrajinu a že NATO snad začne organizovat bezletovou zónu nad Ukrajinou a tak dále. No, v britském parlamentu se strhla debata, kdy tyto plány byly vysloveně zesměšněny i britskými poslanci, kteří spočítali ministru obrany, že reálný stav britských ozbrojených sil, včetně válečného námořnictva, tam jsou neskutečné výroky, kdy já bych tím ministrem tak podám demisi hned, nevím, jestli to udělá. Já nechci volit nějaké růžové brýle, ale reálná připravenost armád klíčových zemí NATO na nějaký velký konflikt je nepoměrně menší, než nám to líčí útočné nápady prostě některých českých činitelů politických i vojenských. Já osobně jsem přesvědčen, že už ten reálný poměr sil je v podstatě zásadní brzdou pro to, aby se někdo odhodlal k útoku, který by překročil z té hranice a mohl by vést k fatálním následkům. Což samozřejmě nevylučuje nezodpovědnost a tak dále některých činitelů. A já jsem velmi rád, že o tom, jestli nějaká taková válka bude vedena, nebude rozhodovat paní Černochová a pan Řehka. To jako, pokud by to mělo být tak, tak bych měl velký strach a stěhoval bych se někam na Nový Zéland, ale já věřím, že oni pouze musí vykonávat to, co jim řeknou generálové z jiných zemí. A všimněte si, že žádná velmoc NATO se nehrne se svými armádami přímo do toho střetu. A nehrne se ani do toho střetu na Blízkém východě. Oni moc dobře vědí, proč takto postupují. Jiná věc je, že tak, jak se válčí do posledního Ukrajince, někdo by si dokázal představit válčit do posledního Poláka a já nevím, prostě Rumuna a snad pro boha ne Čecha. Ale že by sami chtěli do toho jít, ani by to doma neobhájili. Samozřejmě už to prohlásili američtí politici i vojáci, že Spojené státy nepůjdou do otevřeného konfliktu s Ruskou federací nebo s Čínou v současné době, že na to vždycky využívají svých spojenců. A zároveň teďka musím upozornit, už to tady někdo řekl, slova Henryho Kissingera, který řekl, že nepřátelé Spojených států jsou ve velmi špatné situaci, ale přátelé Spojených států jsou přímo ve smrtelném ohrožení. Ano, ano, to byl jeden z mnoha pravdivých vedle bazaných a všelijakých tedy výroků s nimi, že nelze souhlasit, tak toto je jeden z těch, kde Henry Kissinger udeřil hřebík na hlavičku, ano. Přesně tak. Takže dotazy nám zatím došly, tak já se zeptám na ten dotaz, který jsem tady měl původně, a ten by se měl týkat situace v českém školství. Proč o tom hovořím? Jiří Kobza kdysi napsal, že výsledkem tragédie 21. prosince je i nebo součástí je nebo zásluhou inkluzivní školství. Protože školství dneska nefunguje tak, jak funguje. A samozřejmě on byl napadený rektorkou filozofické fakulty, on se omluvil, což bych já nikdy neudělal, a on mu to nebylo nic platné. Tak se tě chci zeptat, stejně na něj dali trestní oznámení, tak se tě chci zeptat, jako zkušeného politika, jsme opravdu v době, kdy zákonodárce oblažený imunitou nebude smět říkat věci, které si myslí, ale které jsou v rozporu s oficiální politikou? Tak jak vidíš, tak v té situaci momentálně jsme. Čiž neříkám, že to je správně a že to je v souladu se zákonem, to ani náhodou, ale zatím ta křečovitá hysterie, prostě, která se vždycky vyvalí na kohokoliv, kdo si troufne polemizovat s kánony a mantrami a mrákotami prostě vydávanými za kámen mudrců, ta je čím dál tím sveřepější, arrogantnější a řekl bych dotěrnější a tak dále.
ale já jsem zase optimista v tom, že momentálně to samozřejmě uvádí řadu lidí, třeba Jirku Kobzu, do velmi nekomfortních situací, dokážu si to představit. My dva máme také velmi osobní představu o tom, co to je nekomfortní situace, ale tyhle stromy nerostou do nebe ani náhodou. Takové šílenství, které je v absolutním rozporu s klíčovými zájmy České republiky a drtivé většiny našich obyvatel, prostě tu nebude na věčné časy, to nemůže přežít na věčné časy. To bychom se museli stát opravdu vylidněnou nějakou pustinou, kde každý, kdo má trošku zdravého rozumu a ještě vůle něco pořádného dělat, by zmizel kamsi do dálav a tady by zůstala jenom generace 70 nebo 80 plus a lidi, kteří z nějakého důvodu se nikde jinde neuživí a tak dále. Já jsem přesvědčen, že tohle, že tomuto šílenství a aroganci začíná zvonit hrana a že mu bude zvonit čím dál tím víc. A víš, na co se těším i netěším, Vláďo? Až ty lidi budou přebíhat zpátky, jo, a budou říkat, že oni to tak nemysleli a že jsme jim špatně rozuměli. A někteří dokonce budou říkat, že můžeme být rádi, že tam byli oni, protože kdyby tam nebyli oni, tak by tam byl někdo ještě horší. A že máme ještě poděkovat, že jako nebyli tak ostří, jako by byli ti jiní, kteří by se tam tlačili do těch židlí. Ta doba přichází, ona přijde, svět je na velké geopolitické křižovatce, kdy prostě ta její následky nemohou se nedotknout prostě České republiky. My jsme na velmi senzitivním místě v Evropě a ve světě. Oni sem přijdou a zachovejme si zdravý rozum, zachovejme si odvahu i rozvahu, nenabíhejme na vidle, prostě to není důvod a buďme připraveni na velké rozcestí, na němž musí vlastenecké, protiválečné, protifašistické, demokratické síly převzít iniciativu a nenechat se vystrčit zase nějakými vykuky. Takže to nás čeká, buďme připraveni na toto rozcestí, blíží se. Ano, hovořili jsme o tom už v jiných pořadech, ne, co se týče, říkal to profesor Oskar Krejčí. Musel jsem kvůli své nemoci odříct pořad s profesorem Ivo Budilem, tak se mu znova ozvu, až bude mít čas, že bychom udělali pořad, kdy jsem od něm chtěl, aby vypracoval takovou vizi, jak se bude ta geopolitická situace vyvíjet. On říkal, že to je zajímavé téma, tak jenom doufám, že se domluvíme na termínu. A velice mě mrzelo, že ten můj životní stav tomu zamezil. A jinak tobě, Pepo, ano, prosím. Dovol mi dvě věty k Ivo Budilovi. Já jsem velmi hrdý na to, že Ivo je můj blízký přítel. Naše životopisy nejsou identické. Každý jsme vycházel z jiných nějakých zdrojů. Dodnes máme nějaké jiné světonázorové třeba priority nebo tak. Ale Ivo je mimořádně vzdělaný muž, velice konstruktivní, moudrý a já jsem hrdý na to, že kdyby dostali šanci sestavovat třeba nějak ty kandidátky, tak jak já jsem si to představoval, tak Ivo Budil byl jeden z prvních, který řekl, Pepo, s tebou do toho jdu. Snad to tady můžu říct nahlas. Takovéhle kanony prostě v dobrém slova smyslu, lidi tohoto kalibru já chci přivést do jedné party a mám to od nich potvrzeno, do jedné party v politice. Bylo by to potřeba. Takže vážení posluchači, vážený Josefe Skálo, náš čas se naplnil. Děkuji, že jsi si na mě udělal čas a na naše posluchače především. Já se zase za nějaký čas ozvu. Doufám, že ti zdraví dovolí, aby si poskrcoval ve své... Ona to je docela psychicky náročná práce, když vezmeme všechny okolnosti, které nás pronázejí. Tak aby si to byl dost psychicky odolný a aby se ti dařilo, aby si si zachoval svůj optimismus, který obdivuju. A jsem rád, že jsme si spolu zase opět za čas tady popovídali. A zase se ozvu. Můžu vyhrožovat? Určitě, Vladimíre. Ty víš, že jsem nikdy neodmítl být hostem tvých relací a nestane se tak ani nikdy v budoucnu. Jsem vždycky rád, když si můžeme před tvým publikem takto povídat a s ním povídat. Díky moc za tento pořad. Já děkuji tobě za tento pořad i za tvůj čas a přeji krásnou dobrou noc. A podobně. Vážení přátelé, takže to byl dnešní pořad se skvělým Josefem Skálou.
a my se spolu uslyšíme až v neděli při obvyklých čteních, kdy budu pokračovat ke čtení naprosto fantastické knihy Kruté moře a již 12. zmiňovaného dílu Národního obrození a buditelů. Ode mne to je všechno, přeji vám také krásnou dobrou noc a budu se těšit opět příště naslyšenou.